Dobrý den, milé dámy, milí pánové. Je tu živé vysílání dalšího webináře projektu SIPO Národního pedagogického institutu České republiky. A nyní mi dovolte přivítat lektory dnešního webináře, paní doktorku Michalu Kavkovou a pana magistra Jakuba Neubauera. Dobrý den, paní Kavková, dobrý den, pane Neubauere. Vítáme vás. Hezký den. Dobrý den. Vy jste pro nás na dnešek připravili webinář zaměřený na oborové čtení ve školní realitě a příklad z praxe oborového čtení. Než začneme, já si vás dovolím stručně představit, nejprve tedy dámu. Vy jste paní Kavková, aprobovanou učitelkou oboru biologie zeměpis, absolventkou doktorského studijního programu na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy. Po dokončení studia jste se účastnila kurzu čtením a psaním ke kritickému myšlení a nyní jste jeho akreditovanou lektorkou. Podílela jste se na tvorbě čtenářského kontinua a dalších navazujících aktivit věnovaných podpoře učitelů v rámci projektu Pomáháme školám k úspěchu. A kromě dalšího jste pedagogickou konzultantkou lokalit Horka nad Moravou a Zdice a také členkou oborového odborného týmu projektu. Ještě jednou vás vítám a přejdu k panu lektorovi. Vy, pane Neubauere, jste vystudoval mezifakultní kombinaci oborů učitelství, geografie, prostřední školy na Přírodovědecké fakultě Univerzity Palackého v Olomouci a také historie na Filozofické fakultě téže univerzity. V roce 2018 jste si na pedagogické fakultě doplnil učitelskou způsobilost pro výuku dějepisu a od té doby vyučujete dějepis a zeměpis na základní a mateřské škole Horka nad Moravou. A jste také pedagogickým konzultantem lokality Horka nad Moravou v The Kellner Family Foundation. Tak já jsem to vzala letem světem honem rychle, abych nezdržovala vás, účastníky, ani webinář. Ale ještě si dovolím jeden dotaz, který mě zajímá, respektive odpověď mě zajímá a věřím, že i účastníky. Já bych se vás chtěla zeptat, co vás přivedlo k oborovému čtení a jestli oborové čtení je to, co vás dva svedlo dohromady. Nevím, kdo se ujme slova. Tak já to rychle zkusím, když to vztáhnu konkrétně tady k tomu webináři, na který jsem se dostala pozvánku a když jsem přemýšlela, jak bych mohla tenhle webinář připravit, tak aby byl užitečný, tak mě hnedka napadlo, že by bylo potřeba, aby byl se mnou někdo z praxe, protože já v poslední době neučím. A naopak známku, který učí velmi dobře, takže to bylo rychlé rozhodnutí. Tak myslím, že takhle stačí. A je to ta lokalita, která vás vedla dohromady taky mimo jiné? Rozhodně. A my s Míšou už nějakým rokem spolupracujeme právě ve zmíněném projektu Pomáháme školám k úspěchu, kde naší doménou je tedy zejména právě čtení v oborech, v rámci kterého se snažíme propojovat učitele ze 13 škol, ze kterých se naše lokalita skládá. Jedná se tedy zejména v našem případě o učitele oborových předmětů, kdy se snažíme vytvářet příležitosti pro jejich společné sdílení, zkušeností toho, na čem právě jako oboráři pracují, co se jim daří, co se jim nedaří, ale také třeba vytvářet příležitosti pro společné profesní učení, které si myslíme, že je poměrně nosnou záležitostí v rámci pedagogického rozvoje. To je perfektní, protože jak společné učení a sdílení dobré praxe, tak i ta mezioborovost je to, o co se my taky v SIPu snažíme a po čem učitelé často volají. Já jsem moc ráda, že tady máme další takový webinář, že jste přijali naše pozvání. Tak, ode mě už je to úplně všechno. Já vám předávám slovo, vážení lektoři, a účastníkům přeji pěkný zážitek. Já ve stručnosti představím, jak jsme si s Kubou ten dnešek připravili. Zdálo se nám, že bychom mohli takovou kratší část, nějakých 10, maximálně 15 minutek věnovat sdílení toho, jak o oborovém čtení teď my dva přemýšlíme, v čem třeba vidíme specifika, přínosy. A potom bychom se společně ponořili do Kubovy lekce s prostřednictvím textu, který jste dostali předem a podívali se, jak třeba konkrétně to může vypadat. Čili my, když jsme přemýšleli o tom, jakým způsobem program toho dnešního setkání koncipovat, tak jsme si říkali, že než se dostaneme do té praktické roviny, tak by bylo dobré s nějakým způsobem ukotvit na té teoretické bázi. Kdy, a všem je nám určitě jasné, že čtení v oborech má svá specifika a čtením v oborech myslíme takové čtení, které je využíváno v rámci jiných předmětů, než jakým je mateřský jazyk,
Byť si 100% dovedeme představit, že i v rámci hodin českého jazyka lze číst oborově, no, číst oborovým způsobem. A nicméně čtení v oborech se přes jisté společné prvky a v lecčem odlišuje od čtení prožitkového, tedy od takového čtení, kdy je mým primárním účelem zisk nějakého estetického dojmu, estetického prožitku, řekněme. A ty odlišnosti tak můžeme vidět v několika různých rovinách. Co nás napadne asi jako nejdříve, tak je rovina záměru. Jestliže nečtu proto, abych získal nějaký estetický vjem, tak bych třeba v obrových hodinách mohl číst proto, abych třeba něčemu porozuměl. Abych si osvojil nějaký pojem, si něco vysvětlil, dozvěděl se, něco si propojil dohromady, anebo abych se seznámil, řekněme, s postupy, které jsou v rámci toho, kterého předmětu typické, případně charakteristické. Rozdíl bude také v tom, jaké texty budeme využívat. Určitě nás napadne, že v oborových hodinách primárně nesáhneme po textu beletristickém, byť bychom samozřejmě i v hodinách oborových předmětů s ním pracovat mohli, ale nejspíše se nám vybaví texty, řekněme, informačního charakteru. Texty populárně naučné, případně primární zdroje, mohly by sem patřit ku příkladu historické prameny. A také jsme si říkali, že odlišnost může být v tom, že zatímco po beletristickém textu, pokud mám dostatečnou slovní zásobu a jsem víceméně aspoň nějakým způsobem zdatným čtenářem, tak po beletristickém textu můžu sáhnout víceméně kdykoliv a nejsem jím nějak limitován. Nicméně v případě oborového textu leckdy narážíme na to, že ten text předpokládá nějakou, řekněme, základní znalostní bázi, které staví. Počítá s tím, že autor se v nějakým způsobem v tom tématu orientuje, pohybuje, zná terminologii, rozumí pojmům, se kterými se pracuje a na tomhle tom všem staví, snaží se to nějakým způsobem dále rozvíjet. Pro tyto účely je tedy vhodné, aby žák už měl nějaké zkušenosti v rámci toho, kterého předmětu, ve kterém se snažíme číst. V krátkosti si ještě připomeňme, a jestli Míšu můžu poprosit, jak vlastně rozumíme pojmu text. Asi je nám jasné, že textem je myšlen nějaký objekt nesoucí význam, který je postupně čtenářem odhalován. Nicméně není text jako text. A my můžeme sledovat, řekněme, dvě, tři základní roviny, v jakých můžeme texty odlišovat. A mohou to být texty lineární, tedy souvislé, což jsou ty typy textů, které nás napadnou asi ze všeho nejdříve, nějaký článek, publikace, cokoliv. Ale mohou to být také texty nelineární, které se nám právě ve výuce oboru častokrát objevují. Zde můžeme mít na mysli ku příkladu různá schémata, mapy, fotografie, grafy, kartogramy, mohly by sem třeba patřit politické karikatury a tak dále. A nebo můžeme pracovat s texty takzvaně multimodálními, tedy takovými, které jsou zjednodušeně řečeno propojením dvou dříve zmíněných rovin. Tedy textu lineárních doprovozeného třeba obrázkem, případně nějakým vysvětlujícím grafem, prohlubující tabulkou či podobným. Jestli můžeš, Míšo, navázat. Ano, já zkusím, já jsem mluvila, že to je trošku možná menší, tak doufám, že to nevadí. Zkusím navázat sdílením nějakých zkušeností, které jsme načerpali v zahraničí, jak v anglosaské literatuře, se k využívání implementace čtení přistupuje. Vybrali jsme pro vás dva koncepty, kterými byste se určitě setkali, pokud byste nějak pátrali, nebo možná pátráte po tom, jak využívat čtení. Ten první, který máme na tomhle slajdu, se v originál nazývá, který máte, content area reading. My jsme si to volně opravdu spolu přeložili jako čtení v předmětech. Možná byste našli i nějaký jiný název, ale můžeme stručně takto. Důležité je, že tenhle přístup je charakteristický tím, že výzkumníci věřili, že pokud do čtení v oborech budeme zařazovat čtenářské strategie, tak to bude fungovat. Čtenářskými strategiemi myslíme třeba vizualizaci, vysuzování, předvídání nebo shrnování, které máme uvedeno. Skutečně se ukázalo, že ty předpoklady, které byly, tak se tak úplně nenaplnily, že učení dětí a jejich porozumění textu se nezlepšovalo.
Výzkumníci, kteří se tímto zabývali, tak za hlavní důvody neúspěchu označili v první řadě to, že obory, tak jak jsou, tak se liší nejen tím, co v nich je, co se v nich studuje, ale i to, jakým způsobem se to studuje, to znamená, jak se tam přemýšlí, zkoumá, sdílí, komunikuje a že toto se projevuje i v textech, které vznikají v oborech a ve způsobu jejich čtení. Třeba se to týká nějakého jazyka nebo nějaké slovní zásoby charakteristické. A tím dalším bylo také to, že ne vždy jsou ty texty tak jako jednoduché, že by se na ně stačila třeba jedna čtenářská strategie, ale že je potřeba jich využít třeba více, protože ty texty jsou složitější. A jedním z neúspěchů bylo i třeba to, že učitelé byli vlastně spíš vohozeni do té situace, že mají také vyučovat čtení a zařazovat čtení velmi pravidelně do hodin výuky oboru a nebyli na to tak úplně připraveni. Výzkumníci si to všímali a analyzovali to a postupně se objevil nový koncept, který máme označen jako disciplinární literacy, kterými si překládáme opět volně podle nás jako oborovou gramotnost. Důležité je spíš ten posun, který nastal a který vychází primárně z toho přesvědčení, že obory, jak už jsem trošku zmiňovala, se liší nejenom obsahem, ale tím způsobem, jak se v nich přichází na poznatky, jak třeba výzkumní něco sdílí, prezentují a tak. A že i žáci by měli mít v nějaké formě a v nějakém rozsahu možnost tadyhle to také zažívat. Výzkumníci, kteří se tímto zabývali, bylo to hlavně potom v roce 2008, který máme, tak to, dá se říct, shrnuli do takového schématku, které tady před sebou vidíme. Kdy oni předpokládali, že samozřejmě pro čtení a i čtení v oborech je nutné, aby děti, žáci zvládali tu základní gramotnost, kterou máme v tom spodním patře toho trouhelníku. To znamená, aby byly schopné děti dekodovat text, porozumět mu na jeho doslovné úrovni. Pokud je tam zřetelný záměr autora, tak ten rozklíčovat. Tak se předpokládá, že tím, jak se sesložitují texty, přidávají se do nich třeba cizí slova, nebo jsou texty delší, jsou komplexnější, tak už je potřeba, aby žáci používali různé čtenářské strategie, aby byli schopni odhalit i nějaký složitější záměr autora a k těm textům celkově přistupovat více kriticky. Ale právě neskončit jen tady u toho, ale brát v potaz to, že ty obory jsou něčím možná specifické, že se trošku asi liší třeba chemie od matematiky, že malinko jinak se tam sdílí, malinko jinak se tam přemýšlí nad nějakými věcmi, nad nějakými myšlenkami. A s tímto, že by se měli žáci také seznamovat. A to je právě ta oborová gramotnost, kterou máme teď v tom úplně vrcholu toho trojúhelníku. Tak, asi rychleně. A my se plynule od jednoho trojúhelníku přesuneme k druhému, kdy jsme přemýšleli, proč vůbec je pro žáky vhodné nebo užitečné, aby četli nejenom v hodinách českého jazyka, ale také v oborových hodinách. A identifikovali jsme si několik různých cílů nebo několik různých důvodů. Asi tím základem, který nás všechny napadne, tak je, že čtu z toho důvodu, abych získal nějakou informaci, abych se něco naučil, abych se něco dozvěděl. Mohu si tím k příkladu vysvětlit nějaký termín, který je v textu používán, kterému jsem nerozuměl. A můžu si osvojit nějakou, řekněme, základní elementární znalost, se kterou můžu nějakým způsobem potom dále pracovat. Případně můžu číst z toho důvodu, abych rozvíjel své obecné čtenářské a studijní strategie a dovednosti. A tady si třeba můžeme představit, že žák se například naučí vypisovat si různé pojmy, propojovat si je do pojmové mapy. A může se naučit ku příkladu rozpoznávat vodítka, a na základě kterých a potom mohou předvídat, pokoušet se předvídat, jestli ten text, který právě mají před sebou, je adekvátní.
jestli může splnit jejich očekávání tedy a jestli se můžou trefit do účelu čtení, za kterým si jako čtenáři ten daný text vybírají. Pracujeme tedy s myšlenkou, že si žák ten text vybírá i nějakým způsobem sám podle sebe, že mu není pouze předkládán námi vyučujícími. A nebo také mohu číst z toho důvodu, který tady před chvíli zmiňovala Míša, a to je rozvoj obecné nebo oborové gramotnosti. A určitě je nám jasné, že každý předmět, každý oborový předmět se trošičku liší. A liší se nejen obsahem, jenom typy textů, se kterými se tam pracuje, ale také mnohdy způsobem uvažování. Kdy někdy jsou akcentovány dost odlišné prvky, ku příkladu, když si dodáme historii, lépe dějepis, tak si můžeme představit, že se více pracuje s autorem. Více se pracuje s tím, z jakého prostředí autor pochází, co může ovlivňovat jeho myšlení, proč tvrdí to, co tvrdí, jestli to tvrdí z vlastního přesvědčení, nebo jestli může být někým dotlačen. Čili více propojujeme osobu toho autora s poselstvím textu. Nebo naopak v geografii to může být propojení, řekněme, determinace v rámci fyzicko-geografických podmínek s tím, jaké organismy nám třeba budou žít na tom daném místě. A když jsme o tom přemýšleli, tak se nám zdálo jasné, že tyto jednotlivé prvky nelze brát izolovaně, ale že spolu vzájemně souvisí, že jsou vzájemně propojeny. Čím širší budu mít znalostní bázi, tím snáze se budu orientovat v daném oboru, tím snáze naskočím na způsob jeho přemýšlení. A naopak samozřejmě, čím lépe se budu orientovat v tom, jak daný obor funguje, jakým způsobem je, nebo jaké nároky jsou na mě v tom oboru kladeny, tak tím lépe potom můžu dokázat propojovat ty jednotlivé jevy v rámci, řekněme, toho věcného učení. A říkali jsme si, že tady za tím pomyslným trojúhelníkem, který jsme si vytvořili, tak nám stojí ještě takový trošku skrytý, řekněme, rozvoj kritické gramotnosti. Tak a v tuto chvíli bychom se mohli přesunout od té teoretické roviny k něčemu praktickému, kdy vám před tímhle webinářem šel text, který bychom chtěli společně rozebírat, o kterém bychom se chtěli pobavit. A já bych jenom chtěl poprosit, jestli by bylo možné ten text nás sdílet ještě na chvíli do chatu pro jistotu, kdyby někdo neměl třeba u sebe. A že bychom si dali zhruba nějakých maximálně 5 minut na to, abychom si ten text ještě prošli, připomněli si, co se v něm psalo, o čem vůbec byl, protože to pro nás potom bude důležité v té praktické rovině, jak se o něm budeme mít, tak ať se nějakým způsobem orientujeme. Čili zkusme si dát prosím zhruba nějakých 5 minut na to, abychom si ten text přečetli, připomněli a po uplynutí toho časového intervalu, takže bychom se pustili do jeho rozboru. Já teď poprosím Kubu a položím postupně několik otázek, protože on je autorem té lekce, aby jste měli z první ruky. A mě by, Kubu, nejdřív zajímalo, z jakého důvodu se rozhodl právě pro tento text a jak si k němu přišel. Tak já si myslím, že nejprve bychom asi měli zmínit, že ten text, který jsme si teďka studovali, tak že nebyl použit v rámci nějaké izolované jednotky, znamená lekce, případně hodiny, ale že jsme s ním pracovali v průběhu, můžeme říct, tematického bloku, kdy s žáky jsme se nejprve v průběhu předchozích ročníků, kdy jsme se zabývali regionální geografií, tak jsme se základním způsobem zorientovali v prostoru. Tedy zorientovali jsme se na mapě, seznámili jsme se se základními specifiky jednotlivých regionů, jejich přírodními podmínkami, případně nějakými, řekněme, kulturními rozdíly. Takže jsme se na tuto znalostní a můžeme říct i dovednostní bázi mohli v 9. ročníku rozhodnout navázat. A právě v tom zmíněném ročníku jsme se nejprve pohybovali v již nám známých regionech, které jsme se snažili zkoumat z hlediska problémů, se kterými se tamní obyvatelé potýkají. A v rámci těchto problémů a lokálních specifik tak jsem přemýšlel o tom, co by mohlo být pro žáky natolik atraktivní nebo natolik důležité, aby nám vůbec stálo za to tomu tématu ten čas věnovat. A vycházel jsem z předpokladu, že aby bylo
jaké, řekněme, rámcové téma a tím pádem i potom konkrétní cíl pro žáky atraktivní, tak jednou z cest by mohlo být, aby se jich daný cíl, řekněme, osobně dotýkal, aby si ho mohli vztáhnout sami k sobě, čili aby to nebylo něco přes příliš abstraktního, co by pro žáka bylo těžko představitelné. A proto jsem se rozhodl, že s žáky právě v rámci toho tematického bloku se budeme bavit o tom, jakým způsobem se liší životní podmínky na různých místech, jsme konkrétně pracovali s Asií, v porovnání s nám a zejména žákům známým středoevropským prostorem. A z toho všeho tak nám vyplývá, že jsem se snažil najít sérii textů, které by nás právě k tomu zmíněnému cíli vedly, alespoň přiblížily. Pracovali jsme v rámci té sady s několika různými texty. Jeden z nich jsme si teďka mohli pročíst, byl to tedy text o afgánských kočovnicích, ale zároveň jsme třeba pracovali s textem, který pojednával o Gruzii, konkrétně o oblasti Svanetie, kde dodnes funguje systém krevní msty. Pracovali jsme s textem o Nepálu, kde se psalo o tom, jak se z jedné konkrétní oblasti opakovaně vybírá nová a nová inkarnace bohyně Kumary a o tom, s jakými problémy se vůbec dívky po té, co se vrátí z paláce, můžeme říct, jakmile jim skončí, nazvíme to funkčním obdobím v roli inkarnace té bohyně Kumary, tak s jakými problémy se po svém návratu potýkají. Pracovali jsme třeba také s textem, který se zabýval čínskými dětskými gymnasty. A zabýval se v rámci nich také nároky, které na ně škola, trenér, rodiče. Tožmo vlastně můžeme říct celý systém kladou. A ve všech těch případech, o kterých jsem teďka mluvil, a samozřejmě nejenom v rámci nich, ale myšleno obecně, ve všech případech, kdy pracujeme s nějakým textem, tak bývá velmi užitečné se zamyslet nad tím, jestli je vůbec stojí za to pracovat právě s tímhletím textem. Čím může být pro žáky atraktivní. Co konkrétního by se na tom textu žáci měli učit a jestli je skutečně natolik hodnotný, aby, když to řekneme trošku nadneseně, aby nám stálo za to si s ním ten čas věnovat. Trošku se tím nějakým způsobem zaobírat. A když jsem to tak přemýšlel nad textem o afgánských kočovnicích, tak jsem si vyhodnotil, že popisuje situaci, která je z pohledu 14-15 letých žáků natolik absurdní životní styl, a který se v tolika různých ohledech výrazným způsobem liší od životních podmínek, na které jsou zvyklí. Takže už právě jen tato diametrální odlišnost by je samotné a mohla zaujmout. To je něco netradičního, něco velice nezvyklého. A dalším bodem, který potom mluvil ve prospektu textu, tak byla skutečnost, že pojednává nebo zmiňuje konkrétní lidi a jejich životní příběhy. Že to tedy není nic přes příliš obecného, co by si žák nedokázal představit, ale že si za těmi konkrétními jmény jejich příběh dokáže představit toho jedince, který vlastně za tím stojí. Navíc, jestli jsme měli dostatek času si ten text aspoň zběžně prohlédnout, tak ty životní příběhy jsou, které jsou v tom textu zachyceny, tak jsou velmi silné. Myslím si, že třeba můžeme zmínit příklad dvou rodičů, kteří byli v textu zmíněni, kteří měli celkem 11 dětí, ale v rámci nedostatečné zdravotní péče, v rámci odlehlosti region, ve kterém se pohybovali, v rámci přes příliš krutých přírodních podmínek, tak každým rokem jim jedno z těch jejich dětí zemřelo. No a dalším bodem, který si myslím, že zejména v dnešní době je pro žáky atraktivní, tak byla téměř naprostá absence technologií, které do značné míry ovlivňují životy nás samých a tím pádem také i našich žáků. A jsem přesvědčen, že ze všech těchto důvodů tak to žáky mohlo vést k tomu,
aby potom byli schopni po práci s tímhletím textem a vlastně dojít k tomu cíli, který jsme si stanovili. A jako výhod nebo jako vhodnou, tak jsem si vyhodnotil také formu toho textu, lépe řečeno jeho druh. Když jsem uvažoval tím způsobem, že cestopis má obrovskou výhodu, že přináší, řekněme, osobní svědectví autora, které byť samozřejmě nutně podléhá určitému zkreslení, tak dokáže žákům zprostředkovat výrazně autentičtějším a poutavějším způsobem zážitek a konkrétní pohled, než který by mohl nabídnout, řekněme, text čistě informativního charakteru. A jak jste si při četbě toho textu mohli všimnout, tak jsem ho našel na české mutaci internetových stránek časopisu National Geographic, který se mi pro podobné účely a už několikrát osvědčil, aniž bych ho tímto snažil nějak propagovat. Ale je v něm na těch stránkách možné najít nejrůznější texty, třeba do dějepisných hodin nebo do lekcí občanské výuky, případně výchovy k občanství. Jestli to byla Míša odpověď na tu otázku. Kubo, děkuju, to bylo velmi vyčerpávající, ale mi přesto napadá, když jsem vlastně ten text prvně četla, teď znovu, že tam jsou nějaké zapeklité věci, které by třeba dětem mohly, žáku spíš, nejsou děti moc, nějak stěžovat to jeho čtení. Tak jak jsi se s tím vyrovnal? Nebo spíš jak vůbec se nám řekne, jaké nároky ten text na žáky klade a jak se o tom přemýšlel, než se ho vlastně použil? Děkuju. Tak ono je asi celkem jasné, že jak má na jedné straně ten text jisté výhody, o kterých jsem tam mluvil před chvílí, tak má i svá úskalí, svá rizika, řekněme. A své nároky na to, aby s ním žák mohl nějakým adekvátním způsobem pracovat. Hnedka, když se na ten text podíváme, tak jako první nás asi napadne, že je poměrně rozsáhlý, je poměrně dlouhý. A jistě si asi všichni dovedeme představit situaci, že žákům se ne vždycky musí úplně chtít s nějakou, řekněme, radostí nebo vervou pustit do dvoustránkového textu a ještě s ním, nedej bože, nějakým způsobem pracovat. Ale ta délka je také náročná v tom smyslu, že nutí žáka, řekněme, udržovat pozornost a soustředěně číst po značně dlouhou dobu. Zejména, když chceme, aby následně po tom přečtení žák s tím textem ještě nějakým způsobem pracoval, nějak ho analyzoval, případně vyhodnocoval. Může nás také napadnout, že ve svých třídách máme třeba žáky, kteří by mohli mít problém se v tom textu při jeho délce a náročnosti zorientovat, anebo ho vůbec učíst. V takovém případě se nám potom nabízí dvě základní možnosti, které si můžeme teďka volit. Buď to můžu nároky na žáky snížit. Můžu je snížit tím, že si text upravím. Přeformuluji nějaké náročnější pasáže, a nebo že některé informace jednoduše vypustím a tím text zkrátím. A když jsem ale na tohle konkrétní lekci přemýšlel, tak jsem si vyhodnotil, že pokud bych podobné zákroky udělal, tak by tím text do značné míry ztrácel svůj potenciál. Ztratil by na své autentičnosti, na své poutavosti. A řekl jsem si, že už by víceméně snad ani nemělo smysl ho do výuky vůbec zařadit. Ale jelikož jsem měl obrovskou výhodu v tom, že jsme s žáky spolupracovali už od 6. třídy, a že jsme se práci s nejrůznějšími typy textů systematicky věnovali po celou dobu, tedy po skoro 4 roky, které jsme spolupracovali, přičemž s nějakým textem, tak jsme pracovali v téměř každé hodině. Tak jsem se rozhodl, řekněme, risknout. A do toho textu jsem nezasahoval, ale pouze v rámci té hodiny, tak jsem jakou tu situaci vysvětlil a představil jsem jim své důvody, které mě vlastně k tomu rozhodnutí vedly. To byl jeden způsob, ze kterého lze ten text považovat za náročný. Ale je tady ještě druhá rovina.
A ta vlastně vychází z obsahu toho textu. A při četbě jste si možná všimli, že text samotný nezmiňuje pouze, řekněme, ty životní příběhy, ty životní osudy afgánských kočovníků, ale mluví třeba o přírodních podmínkách, ve kterých se tito lidé snaží přežít. Ale mimo to také pracuje, řekněme, s tím kontextem. A z tohoto důvodu u čtenáře předkládá alespoň nějakou základní orientaci v problematice, řekněme, koloniálního soupeření, anebo opravdu v té minimální rovině, alespoň, řekněme, znalost používaných pojmů. A tady v tuhle chvíli si myslím, že by bylo vhodné zmínit, že ten text, se kterým jsme teďka seznámili, se kterým pracujeme, tak jsem našel již výrazně dříve, než jsem jej použil ve výuce. Narazil jsem na ně totiž v okamžiku, kdy jsme se s žáky, tehdy byli ještě v 7. ročníku, jsme se bavili o regionální geografii Asie a hledal jsem z toho důvodu nějaký text, který by se věnoval zajímavostem toho regionu, jeho specifikům, charakteristickým rysům. A když jsem ten text našel, tak přiznám, že jsem měl hodně velké pokušení ho do výuky zařadit okamžitě. Ale pak jsem si vyhodnotil, že kdybych to udělal, tak bych ten text víceméně vyplýtval. Žáci by s ním určitě nějakým způsobem dokázali pracovat, ale rozhodně by nebylo možné ten potenciál textu využít naplno. A z toho důvodu jsem se rozhodl text schovat, založit a těch zhruba 2 let, které nás dělily od chvíle, kdy jsem text našel, do okamžiku, kdy s ním bylo v rámci výuky pracováno, tak jsme využili k tomu, že jsme si prohlubovali dovednosti práce s nejrůznějšími typy textů a využil jsem také toho, že jsem ty samé žáky učil i v rámci dějepisných hodin, takže jsem si vlastně mohl zajistit, že to nezbytné historické minimum předtím, než žáci s tím textem budou pracovat, takže vlastně můžou mít. Kubo, děkujeme moc a já věřím, že jsme teď asi všichni zvědaví, potom, jak jsi nám dlouze a podrobně představil text i svoji cestu k němu, jak jsi teda vystavil hodinu na tomto textu? Jak tak, zařídil? Děkuju, chápu drobnou výtku, takže se pokusím být stručnější. Když jsem přemýšlel o struktuře té hodiny, tak jsem jako nejvhodnější, pracovali jsme samozřejmě v rámci třífázového konstruktivistického modelu evokace, uvědomí, reflexe. Tak právě v té úvodní evokační fázi, tak jsme si s žáky položili otázku. Když řekne úkol. Si představí svůj zcela běžný den. Jaké všechny různé vynálezy, jako techniku, jaké technologie, jaké přístroje v průběhu běžného dne vůbec využívají. A tak jsme si udělali seznam. Nejprve vlastně každý sám za sebe a následně jsme si ty své seznamy sdělili ve třídě. V tomto sdílení tak jsme přišli k druhé fázi, kdy jsme si položili otázku, kdy se vám vlastně naposledy stalo, že jste tyto výdobytky moderní doby, nebo alespoň některé z nich, neměli k dispozici. Přemýšleli jsme, bavili jsme se o tom, jaké to pro žáky vůbec bylo trávit nějaký čas, kratší či delší, bez přístrojů, bez techniky, na kterou jsou zvyklí používat prakticky na denní bázi. Po této evokační fázi tak jsme se přesunuli k práci s textem, kdy jsem jim nejprve představil, čemu se vůbec budeme věnovat. Představil jsem jim ten text a řekl jsem, jak jsem zmiňoval, jaké rovině jsem o něm uvažoval. A když jsme ten text četli, tak jsme s ním zároveň pracovali trošku zjednodušenou formou a metody podvojného deníku, kdy se jedná vlastně o metodu, kdy si žáci udělají svého sešitu nebo nějaký libovolný papír 2 různé sloupce a do levého z nich tak si zapisují konkrétní pasáže nebo chceme-li citace z textu. Jsem říkal, my jsme to trošku upravili, takže jsme nepřepisovali celé pasáže, protože ten text byl poměrně dlouhý, ale pouze jsme si je zvýraznili v tom textu, označili číslem a do toho levého sloupce zapsali pouze číslo, které nás odkazovalo na tu konkrétní pasáž textu.
A do pravého sloupce potom ke každé z té vypsané pasáže, tak jsme si psali komentáře. Proč jsme si vybrali tuhletu konkrétní pasáž? Čím nás zaujala, čím nám připadala významná, případně jaké otázky v nás vyvolala, čím nás šokovala a tak dále. Takže jsme pracovali individuálním způsobem a ve chvíli, kdy jsme byli s prací hotovi, tak jsme v rámci třídy přešli ke společnému sdílení. V závěru, v té, řekněme, reflektivní fázi, tak jsme pracovali písemnou formou sešitu, kdy jsme si postupně položili tři různé otázky. A první z těch otázek bylo, v čem se život afgánských kočovníků liší od toho vašeho. Tady jsme si udělali pouze snos různých bodů, různých myšlenek. Druhou otázkou, co z toho životního způsobu by vám nejvíce vadilo a z jakého důvodu? Třetí otázka, tak to potom otočila a ptala se na to, jestli žáci narazili na něco, co by naopak, řekněme, lákalo vyzkoušet. A pokud ano, tak proč by je to lákalo? Čím by se jim to mohlo zdát zajímavé nebo atraktivní? A ještě bych asi zmínil, že ty odpovědi byly zaznamenávány písemně z toho důvodu, že byly stejné ve všech částech toho tematického bloku, o kterém jsem mluvil předtím. To znamená, ať už jsme pracovali s textem o Gruzii, o Nepálu, o Číně nebo tedy o Afghánistánu. A mělo to prostý důvod. Po skončení celého tematického bloku, tak jsme se k tomu svému sešitu a tím svým odpovědím na otázky vrátili. Prošli jsme si je a snažili jsme se z nich vyvodit obecné závěry nebo nějaké řekněme, zjednodušení tak, aby nás dovedli k tomu stanovenému cíli, který jsme si pro celý ten blok formulovali. To znamená k tomu, abychom dokázali porovnat životní podmínky na různých místech Asie s těmi, kterými se potkáváme tady ve střední Evropě. Kubo, děkuju, že už jsem připravil takový malý oslý můstek na poslední čtvrtou otázku. Jak teď hodnotíš přínos té hodiny, co si tvoji žáci odnesli, co se naučili, jak si myslíš, že jim k tomu pomohl text, který si vybral? No, takhle, když jsme tu hodinu skončili, tak já jsem byl docela rád. Byl jsem docela rád, protože se víceméně naplnila má očekávání, se kterými jsem do hodiny přicházel. Jsem do celého toho bloku. Jsem přesvědčen, že tím, jak netradiční situaci ten text žákům nabízel, tak v nich vyvolal velmi silné reakce. A tady si myslím, že bylo výhodou, jakou metodu, formu práce jsme vlastně zvolili. Kdy někteří žáci v tom svém podvojném deníku hodně akcentovali třeba absenci lékařské péče a s tím spojenou vysokou úmrtnost, kdy můžeme říct, že je vlastně šokoval, že i dnes v 21. století je něco takového vůbec možné. A pro ně na tolik absurdní situace nedovedli si to vůbec představit. A jiní žáci spíše vnímali, řekněme, ty přírodní podmínky, které byly v textu popisovány. A to nejenom ty ukrutné mrazy, které ve Váchánském koridoru panují, případně extrémní nadmořskou výšku, ale třeba také to, že většina z těch zmíněných kočovníků v životě neviděla strom, což je pro středoevropana poměrně kuriózní představa. No a jiní žáci zase využili toho, že měli ten prostor a zejména akcentovali ty technologie a spekulovali nad tím, jak by vlastně jejich život mohl vypadat ani v případě, že by tyto technologie nebo tuto techniku neměli k dispozici. A když jsem si potom celý ten blok vyhodnocoval, tak jsem došel k přesvědčení, že právě tím, že jsem se do toho textu rozhodl nezasahovat a že jsem jej nechal v té jeho autentické podobě, tak předkládal celé to téma v dostatečné šíři na to, aby si každý z žáků mohl vzít to svoje. Aby si tam mohl najít to, co v něm nejvíce rezonuje. No a jak jsem zmínil už předtím, tak velkou roli tam měly právě i ty zmíněné osobní příběhy, které se projevovaly zejména v té první fázi, třeba u té absence lékařské péče, jak jsem o ní mluvil před chvílí. A myslím si, že na tom výsledném dojmu, se kterým žáci z hodiny
potažmo z celého bloku odcházeli, tak text měl zásluhu mimo jiné i tím, že byl dostatečně provokativní, dostatečně mnohovrstevnatý a že nabídl žákům možnost si tu představovanou situaci, řekněme, nějakým způsobem stáhnout sami k sobě. Čili to by bylo asi představení toho textu, té lekce. Jestli k tomu vyšlušení napadá nějaký dotaz. Kubo, děkuju. Si myslím, že se nám pomalinko chýlí náš hodinový čas, aby jsme ještě třeba měli prostor na dotazy, pokud nějaké vznikly. My jsme se snažili využít ten čas nějak efektivně, říct si něco o nějakém teoretickém zázemí oborového čtení a přinést příklad lekce, kde se nám zdálo, že ten text dobře zafungoval. Tak objevil se tady dotaz. Byl se dotaz, jestli vlastně spolupracujeme na systematickém rozvoji čtenářských kompetencí také s učiteli českého jazyka. A tady bych řekl, že využívám situace, že v rámci kabinetu tak mám kolegyni, která je aprobovanou češtinářkou, takže společně diskutujeme, jakým způsobem ona s tou třídou pracuje, jak pracuju já, konzultujeme spolu ty jednotlivé hodiny, já jí představuji ty své záměry a ptám se právě na ten její odborný pohled, jestli třeba je ten text adekvátní, jestli má nároky z toho češtinářského hlediska příliš velké, jakým způsobem, jestli třeba ta představa, kterou mám, jak bych s tím textem pracoval, jestli je z jejího pohledu adekvátní, čili snažíme se to nějakým způsobem balancovat a snažíme se to nějakým způsobem vyvažovat. Tak druhý dotaz tady je, jak často zahrnujete čtení do výuky. Já jsem zmiňoval už na začátku, že se snažím, protože to čtení si myslím, že je natolik důležité a projevuje se ve všech různých oborech, ve všech různých předmětech, že stojí za to mu ten čas věnovat a my skutečně s žáky s nějakým textem pracujeme téměř v každé hodině. Jsou to texty kratší, delší, lineární, nelineární, liší se vždycky jejich náročnost, liší se jejich účel, ale myslím si, že právě tady tím, že se je zařazujeme často, že žáci už jsou víceméně zvyklí na to, že číst je běžné, je to normální, že si představujeme různé strategie, různé techniky, jak na to a pracujeme s různými typy textu, za různým účelem, tak si myslím, že je možné je průběžně připravovat na to, aby dokázali třeba i s takhle tak dlouhým a náročným textem to pracovat. Tak tady další dotaz. Máte zkušenosti s prací s texty i s mladšími dětmi, například 6. třída? V případě zjednodušujete pro ně odborné texty? Tak rozhodně. Samozřejmě s žáky s textem v 6. pracujeme, ale je jasné, že ten text musí být adekvátní věku. A tím pádem i způsob, kvůli které se s ním poví. Čili jednak teda volím texty, které jsou přijatelné délkou, případně si je zkracuji, nebo si vytvářím vlastní podle toho, jaké účely bych vlastně potřeboval sledovat, k čemu bychom s žáky chtěli dojít. Ale i v takovém případě se snažím o to, aby ta zásobárna textu byla dostatečně variabilní. Jinými slovy, my se snažíme téměř vyhnout práci s texty informativního charakteru. Učebnici použijeme jestli jednou za půl roku. Spíše se jim snažím představovat různé další typy, které lze buď to v zeměpise, anebo v dějepise použít. Ale samozřejmě to potom klade zvýšené nároky a jednak z časového hlediska, takže to musí přečíst, ale také z toho, co si můžeme dovolit. Takže potřebuje se pohlídat nejenom délku textu, ale i slovní zásobu, se kterou ten text pracuje a jestli předpokládá nějaké vstupní znalosti. Promiň. Já jsem ještě chtěla reagovat tady na ten dotaz, ale omylila jsem ti stoupat do reči, takže klidně. Prosím. Jo. Mně ještě napadalo, že jsme se nezmínili vlastně o prvním stupni, protože když s učiteli spolupracujeme, tak za zcela jako automaticky za obráře považujeme vlastně všechny prvostupně učitele, možná třeba prvních tří, kdy děti se teprve učí číst a je to pro ně náročné jako technicky. Takže určitě zařazujeme ten kolegové zařazují texty i na prvním stupni a tam si myslím, že ta nabídka těch různých publikací je celkem jako široká. Z těch zkušeností, co třeba mám od kolegyň, tak je fajn, pokud jsou to texty spíše kratší a doplně nějakým obrázkem, kdyby to
je to pro nějakou atraktivní, i se často dá využít toho, že ten obrázek nějak třeba zjednodušuje to, co ten text přináší a tak, nebo jsou poměrně velmi, doufám, že to můžu říct, nějaký typ třeba na knížku, vlastně nevím, snad ano, jsou poměrně oblíbené pro nějaké čtvrté, páté a případně i ty šesté třídy knížky typu Havětník nebo Rostlinopis, které jsou psány takovým jazykem, který je prostě pro děti zajímavý. A nebo různé časopisy. Řekla bych, že na první stupně je to ta nabídka poměrně široká, zvlášť v té přírodě teda. To jenom jsem chtěla rychle doplnit. Jsme nezapomněli na prvostupňové. Určitě to zkrát děkuji za doplnění. Tak a vidím tady ještě jeden dotaz. A ten vlastně směřuje na zadání, které žáci k textu dostali. Tak my právě s tou formou průvodného deníku pracujeme, ne že často, ale žáci již znají, takže to zadání bylo takové, aby v textu hledali pasáže, které je nějakým způsobem zaujmou, které mi budou rezonovat, ty si zvýraznili, označili číslem a pak si do toho průvodního deníku to číslo zapsali, k němu, to znamená k tomu odkazu na konkrétní pasáž, tak si zapsali, čím je zaujal. Zapsali si na ten svůj komentář. Co je na to překvapilo, čím se jim to dost dal zvláštní, čím je to šokovalo, případně nějaká otázka, jestli jim v souvislosti s tím tématem nebo s tou pasáží honí hlavou. My se asi rozloučíme. Čili ještě jednou díky moc všem. Přejeme hezký zbytek večera, úspěšný start do nového týdne. Třeba někdy naschledanou. Naschledanou.